Ahoj, vítáme vás u dalšího dílu Boost My PC, tentokrát je to číslo 12 a máme tady už leden 2018 a to je nejvyšší čas shrnout si novinky na poli hardwareu, softwaru, gamingu za rok 2017, čili to nejzajímavější. Já začnu asi s tím, co nejvíce lidí mohlo zaujmout za poslední rok, a to byla válka AMD versus Intel. Vlastně AMD uvedlo 8 jádra, zlepšilo výborně výkon na jedno jádro a nastala opravdu konkurence, která to nebyla dobrých 10-15 let. A díky tomu vlastně Intel na to odpověděl pak na podzim a uvedl vlastně do desktopu 6 jádra. A měli jsme tady 4 jádra už od roku 2009 a nebýt vlastně Ryzenu, tak možná jsme i v roce 2025 na 4 jádrech od Intelu. Potom se vrátíme k ROG, k našim inženýrům, což jsou velice chytří lidé. Inženýři z Tajvanu si mysleli doposud, že Evropani jsou opravdu ty velký mozky, velký hlavy a tudíž veliký sluchátka. Já myslím, že Ment by mohl vyprávět. Ty sluchátka jsou fakt obrovský. Například tyhle vlastně ROG Centuriony, a nebo tady vlastně potom ROG Strix Wireless. No a vlastně tito inženýři zjistili, že ne všichni Evropané mají gigantické hlavy, víš třeba já, a ani ne tak dokonalý mozek. Takže vlastně nám postačí tady ty ROG Fusion 300, ty jsou dělané vlastně na průměrný Evropany nebo podprůměrný Evropany, jako jsem například já, nebo kdokoliv. Takže mi chceš říct, že v roce 2017 přišli inženýři z Tajvanu na to, že v Evropě nemáme mozky. To je skvělý. Zjistili vlastně, že nejsme tak geniální, jak si mysleli. No ale to nebylo jediný téma, protože grafické karty hýbou světem, vyšlo spousta nových her a na to je potřeba výkonné grafické karty, jako je třeba GTX 1080 Ti, Radeon Vega anebo GTX 1080. Jenomže aféra Bitcoinu, Etheria způsobila, že vlastně za ty karty vůbec nemáme, nejsou dostupné, mainstream je taky vyprodaný a tak vlastně zbyl čas na něco takového, jako je Nvidia GT 1030 a nebo Radeon 550. A v čem to je tak skvělá zpráva, že nám tohle chceš říct? No, že možná víc lidí přijde na konzole. Proč bychom to dělali, když máme úžasné komponenty, ROG je nejlepší značka a my budeme dělat na konzolích? Jsi blázen. Já nevím, já to vidím zase jako takový problém, ale dobře. Já mám řešení. Prosím vás, pokud těžíte Bitcoin, tak se na to vykašlete a hrajte počítačové hry. My nechceme používat konzole. Děkujeme. A třeba to zkrachuje. Ale kdyby náhodou byly ty konzole, tak možná Bětka bude vidět, co s tím. Hele, já bych přesně na tebe navázala spíš ohledně toho obyčejného hraní, protože 2017 to bylo jednoznačně ve znamení PUBG. Především se hraje na PC. To je pravda. Hraje někdo PUBG na konzoli? Ano, hraje a je to špatný. Kupte si pořádný počítač. Děkuju. Je to momentálně jedna z nejhranějších her na Steamu a minulý rok v létě na Twitchi překonala dokonce League of Legends co do počtu sledování, což vlastně se v žádnému jinému titulu dlouho nepovedlo. Čili klobouček dolů. A ono vůbec, co se týče počítačových her, tak loni měli úplně fantastický výsledek a vůbec hry vydělaly na $100 miliard, což je naprosto šílená částka. Bohužel teda 50% z toho tvoří mobilní hry. Což mi tak trošku připomíná, pánové, jestli pak tušíte, jaký nejsledovanější herní trailer byl za loňský rok na YouTube? Já mám takový špatný tušení, že když 50% prodejů tvořily mobilní hry, že to bude nějaká mobilní hra, ale řekni, že to je něco inteligentního, prosím. Je to Clash of Clans? To je přesně to, co jsem nechtěl slyšet. S 50 milionama zhlídnutí. Už tam bude i nějaká dobrá střílečka. No hele, na druhém místě Mario, až na třetím místě je Call of Duty, ten z druhé světové války, který má teda vlastně 20 milionů zhlídnutí, takže polovinu toho, co získal Clash of Clans. Čili nic moc. No ale co se týče roku 2017, tak bylo bohužel i ve znamení jistých afér, a to především co se týče lootboxu. No, aféry nebyly jenom v herním průmyslu. Bohužel to zasáhlo i YouTube a tím to ovlivnilo spoustu videí.
na celosvětovém měřítku. A je to z toho důvodu, že bylo pár menších problémů, co pár youtuberů udělalo, možná někteří z vás víte, ale to opravdu ovlivnilo celé YouTube, protože začal takový problém se žlutou ikonkou, které se říká demonetizace, což znamená, že tvůrci přicházejí o spoustu peněz, jejich videa jsou demonetizovaná, protože YouTube spustil algoritmus, který automaticky hledá špatné věci na videích, akorát nefunguje tak dobře, jak by měl, což může být problém a k tomu přišlo tento rok ještě to, že se videa neodesílají do subboxu, což znamená, že pokud odebíráte nějaký kanál, tak vám nedojde nové video, máme menší sledovanost, máme menší peníze a proto chodíme v těch roztrhaných věcech. No, snad někdo uvidí i Boost My PC další díl. Budeme doufat. Tak a s touto peckou se vracíme tadyhle zpátky a podíváme se na první, nejzajímavější asi komponentu Boost My PC počítače, a to je monitor ROG Swift PG27 VQ. Mám tady monitor, který je součástí výherního PC a je to monitor se zakřiveným displejem. Teďka populární a populární jsou i RGBčka, podsvětlení a můžete si tudíž sladit ten monitor přímo s vašimi periferiema nebo i s vaším kompem, aby byl lepší herní zážitek nebo poslech hudby. Monitor má 165 Hz, technologii G-Sync, tudíž sladění FPSek s obnovací frekvencí monitoru na vaší grafické kartě Nvidia, což v tomto případě samozřejmě Nvidia bude. Je šetrný k vašim očím, protože tady máme Blue Light Filter celkem v 5 podobách a ovládání velice jednoduchý, protože máme tady takový joystick jako řídící páku v autě, pomocí který ladíme nastavení barev, frekvenci, celý ten overclocking na těch 165 Hz a podsvětlení samotného monitoru v různých režimech. Co jiného, než abyste tady zapařil třeba Assassina, a s touto peckou se pak vracíme do studia. Díky Flankre, byla to krásná reportáž. Ale teď už jsme tady s našima výhercema posledního dílu Boost My PC. Ahoj kluci. Čau kluci, já myslím, že rovnou asi začneme, ať se nám hezky představíte. Kdo jste, odkud jste sem přijeli? Jak se máte a tak? No tak po tej ceste akože celkom fajn. Vlastne volám sa Patrik Tokoš. Moje meno je Samuel Nus. Aj spolu s kolegom bývame na internáte v Bratislave. Ale inak pochádzame z malej dedinky pri Skalici, čo je vlastne mesto asi 5-10 km od hraníc s Českou republikou. No a kolikrát jste se už zkoušeli přihlásit do soutěže? Toto je 4. pokus, pokiaľ nerátame aj Asusment súťaž. To už by byl 5. To je fakt jako hodně pokusů, ale jde vidět, že vy natáčíte asi na YouTube, předpokládám, protože to video je fakt jako hezky zpracovaný. Jak dlouho to už děláte? Od roku 2012 vlastně od februára, čo som nahral svoj nejaký prvý ten gameplay a vlastně doteraz. Aj keď je tam väčšinou sú tam nejaké prestávky alebo niečo, ale tak nejak celkovo to ťaháme tých. Bude to ten 6. rok. No hele, a jak vznikal scénář na ten poslední? No tak, na to je veľmi... To bolo veľmi chaotické, akože. Ono, blížil sa termín, vlastne moja teta býva vo Viedni a nabídla nám, že by sme tam mohli ísť teda točiť. Tak sme celý týždeň sme pred točením hovorili, pôjdeme von, vymyslíme scenár, tam sa len točí. Deň predtým, odjezdom, som hovoril, ideme von, musíme to vymysleť. Lenže sme boli unavení, že však zajtra cestujeme, máme 4 hodiny cesty, to musíme vymysleť. Potom sme sa zrazu ocitli už vo vlaku a že sakra, asi by sme mali začať. A akože my sme mali nejaký pôvodný koncept, že by sme mohli urobiť niečo, že sme sa strátili vo Viedni a potom, že to je strašná blbosť. A vlastne náš kolega, čo sa mi točil, tak proste vo vlaku pustil Despacito, čo bolo vtedy v lete a my úplne, že ježiš, vypni to, ja to nemôžem počúvať. Že urobte paródiu na toto, že bude to ešte horšie než minulé kolo. hovorí, že nie, to nemôžeme urobiť. A potom vlastne sama napadlo, že urobme si vlastne z toho srandu, že urobme vlastne taký krátky kúsek a vlastne, že okolo toho to potočíme. Aj keď vlastne dalo by sa to video ešte dosť osekať, je tam dosť takých pasáží proste, ale už sa blížil termín a nedalo sa, tak sme to prostě napráskali za sebou a nejako jsme to dali. Jako za mě tam je fakt dost vtipných pasáží. Mě hrozně pobavilo to, jak jste vyletěli z toho bytu, když jste se do toho dobývali. Protože jsem se úplně viděl a něco podobného se mi stalo, když si pronajímáš Airbnbčko nebo něco takového a snaží se dostat do jiného bytu. To je věc prostě, kterou všichni známe. A moje hlavní otázka je ta,
kde jste sehnali pekařský auto? No hlavně ještě s takovým výborným obrázkem. Ještě k tomu. Ono pre nás vlastne, keď sme prišli do Viedne, tak pre nás prišiel môj ujo, ktorý tam pracuje a zobral nás cez najväčšie obchody, cez sklady, cez všetko. A mysleli sme si, že pre nás prišiel normálnym autom je ich a prišiel pre nás hontou dodávkou. Takže jste rovnou využili pekařský auto a vylezli jste z něj? Práve, že nie. To bolo tak, že my sme to videli a keď sme večer písali scenár, lebo my sme vlastne ten prvý deň, čo sme tam prišli, my sme si len popozerali mesto, že kde by sa čo mohlo odohrávať. A vlastne potom sme prišli na ten byt, a kde sme vlastne nocovali a večer, že no idem asi písať scenár konečne, tak sme sa dali do toho. A potom vlastne sme nejak o 4:00 končili a ešte nás napadlo, že o 4:00 ráno. A potom nás vlastne napadlo, že nedala by sa tá dodávka nejako využiť, tak sme vlastne dali vedieť tomu jeho ujovi a on s tým vlastne súhlasil, s tým, že zacenzurujeme SPZ-ku, čo sa nejako podarilo a dali sme to tam, no. Ale tiež to bolo ako, že my sme mali točiť už prvý deň, čo sme tam boli, lenže my sme proste si točili iné veci a on skončil v práci a musel to auto nechať proste vo firme. Takže proste tam to už sme nemali kedy a potom ďalší deň už bol odchod vlastne naspäť do Bratislavy. A tak sme to úplne pár minút pred odchodom vlaku sme to natáčali hento. No a takovej ten pán, co vás vyhodil z bytu, to byl kdo? To je môj dedo. Jo. A hentá scéna zrovna nebola točená už vo Viedni, tá bola točená v Holíči, čo je mesto pri Skalici. A to bolo vlastne dotačané ešte ten deň, tuším, ako sme prišli z Viedne. Ono, my sme tento záber chceli natočiť v Viedni, u tej mojej tety, len bohužiaľ mali tam strašne zlé svetelné podmienky na to. Jasne, že by to nebolo vidieť. Hej. A hlavne tá chodba tam bolo 1 x 1 meter, takže keby nás vyhodil, tak by nás vyhodil do steny. A chceli sme, aby ešte ten sklep vyzeral tak odstrašujúco a to som vedel, že tam, kde býva môj detko, že tam ten sklep fakt vyzerá odstrašujúco, takže proste dáme to tam. No jako povedlo se vám to, já jsem určitě spokojený a myslím si, že kluci si výhru zasloužili. Rozhodně. A mohli bychom se jít podívat na ten počítač, co myslíte? Ja som za. Také kluci, jste zpátky, na to jste čekali celou dobu a je to váš okamžik, vaše chvíle a váš počítač Boosmy PC 12. Takže case modding dělal Australand Tech Modified, což je jeden z nejlepších case modderů na světě z Austrálie. A využil skříň Coolmaster H500. Tam má RGB ventilátory, synchronizovaný s Aura od Asusu, čili vlastně může zladit barvy, jak je ti libo v RGB barvách. Uvnitř potom je základní deska Maximus 10 Hero, což je vlastně řada pro 8. generaci Intel procesorů. Je to deska herní s vynikajícím zvukem, vynikající lankou, vynikajícím napájením pro overclocking, pro dusíkový orgie. Jak vidíš, je to chlazený vodou. Jak grafická karta, tak procesor. Procesor 6 jádro Intel Coffee Lake i7 8700K, který pracuje až na 4,7 GHz v turboboostu a 12 MB L3 cacheky. Aktuálně nejvýkonnější herní počítač a velmi dobrý počítač i na střih videa a na streaming ve 4K. Wow. Dále grafika, říkal jsem bitcoiny, grafiky nejsou, ale pro vás jsme sehnali 1080 Ti v edici Strix ROG, 11 GB paměti, 11 GHz frekvenční operační paměti, vlastně ultimátní výkon G-Sync technologie. Vlastně, co bych víc vyprávěl o nejvýkonnější grafické kartě na světě. Pokud se zaměříme na nějaké úložiště, operační systém běží na rychlém disku ADATA XPG série, jenže ukládat to tak někam musíš a tam je Seagate Barracuda Pro 10 TB. Aby nebylo málo ramek, což je důležité na streaming i na tu velkou editaci, je tam celkem 32 GB G-Skill Trident Z RGB. Neměl bych zapomenout taky na zdroj, ten je taky od Coolmaster, vyznačuje se tichým chodem a můžeme se podívat pak na to příslušenství. Začnu tady od toho routeru, je to Rapture od ROG 5300 série, 8 lanek, 3 vlastně nezávislé sítě, z toho jsou 2 5 GHz, jedna je malinko pomalejší, 2,4 GHz,
Pak klávesnice ROG Claymore, mechanická, má kovové tělo hliníkové, samozřejmě jsou tam možná nahrávání maker, spínače jsou Cherry MX. Tady je vlastně myška optická ROG Pugio. Znovu je to vlastně herní myš, která má vyměnitelná tlačítka, který máte v balení potom. To celé se vidí na podložku ROG Scabard. Vidíte, ohromná látková mrcha. Sluchátka, to jsou vlastně ROG Strix Fusion 300. To jsou, řekněme, sluchátka s vynikajícím zvukem, s virtuálními 7 jedničkama a svítí krásně červeně. Monitor ROG Swift PG27 VQ. Takže to by bylo asi všechno a celý komplex jsme si tak krásně popsali a já si myslím, že se perfektně užijete minimálně následujících několik let. To určite áno. To je absolútne niečo nepredstaviteľné, že teraz, čo tu vidíme prvýkrát, bude pre nás onedlho denná rutina, že pri tomto sa budeme zobudzať každé ráno do školy. Já myslím, že na klucích je krásně vidět, že rozhodně stojí zkoušet to dál, protože přece jenom 5 pokusů a nakonec výhra, takže příště to můžete být i vy. Přesně tak, je důležité se nevzdávat a já jsem moc rád, že podporujeme mladé hudební talenty. Hudební? Jo, prdele. Yeah. Usni mi to, už tretíkrát nevyšlo mi to. Fakt to nie je sranda s porodcami takýmito. Teraz sme to zobrali do rúk svedomito. Musí to, isto vidieť ti to. Pošvrté za stúto a už nemyslí mi to. Musí to, isto vidieť ti to. Pošvrté za stúto a už nemyslí mi to.